Leďme, leďme, Karkulička, kam tak spěcháš ty malička? Postůj se mnou chvilku tady, ukaž, co máš za poklady. Pod tu brouskem v košíčku neseš jistě šunčičku. A teď mamka mi zavře číst. Napověsí. Nebuď velkou zvědavý, šunku nesu, to se ví. Kdybys ty měl dneska svátek, dostal bys ode mě plátek. Všechno. Všechno, co mám v košíčku, je však pro mou babičku. To je škoda, já mám hlad. Šunku bych si dal moc rád. A co tuhle jitrničku? Tu máš taky pro babičku? Opravdu nic pro mě nemáš? Ani kostičku mi nedáš? Nestrácej. Nestrácej čas se mnou víc, řekla jsem ti, nemám nic. To případě bys mě zlobil, mám tu ale tenhle mobil. Je to chytrý přístroj prachu, chceš si zažít trochu strachu, hned zavolám do zoo, přijďte si pro toho, co mě tady otravuje, dálečku se dožaduje. Zoo? To je tam, kde vlci do smrti musí žít v kleci? Já už vlastně nemám hlad, nebudu tě zdržovat, poběžím už radši zpět do lesa, tam je můj svět. No to bylo krásný. A co neseš všechno té babičce? Ukaž mi to. No tam máš ten mobil. Bábovku. Co ještě jí neseš? Řekni mi to. Chleba, hrníček na pití, džus, mlíko a víno. No ty jsi hodná Karkulka. To bude mít babička radost, veď?